České Budějovice nabídly o prvním adventním víkendu mimořádnou koncentraci výtvarníků na jednom místě. Je tady dneska skutečně hodně k vidění, protože se zúčastnilo přes 100 výtvarníků, samozřejmě Češi, Slováci, Němci, Švýcaři, dokonce i jeden Maďar. Jsou tady pěkný obrázky od Ivy Hitnerový a je tady spousta zajímavých výtvarníků. Artfest byl přehlídkou nejen mnoha národností, ale také velkého množství výtvarných technik. Začala jsem malovat šperky a pak jsem měla potřebu se víc rozmáknout a začala jsem malovat skleněné obrazy. A z toho vznikají vždycky takovýhle jako tématické věci. Jo, že jsem malovala třeba vesmír nás, v nás nebo prostě takový energetický proudy. A to sklo je velmi zajímavý materiál, protože má v sobě hodně křemíku. Mají prostě v sobě kouzlo a ty obrazy jsou živý. Pracujeme s pláty přírodního pískovce, které buď si sami snímáme v přírodě, anebo je nakupujeme, abychom měli větší škálu barevnosti a druhů. A potom tyto pláty následně řežeme a skládáme k sobě, vytváříme takové jakoby pískovcové intarzie. 12-letá Barča Sedláčková z Českých Budějovic udivuje svou schopností malovat ústy. Ani nemoc jí nezabránila tvořit veselé barevné obrázky a dělit se s ostatními o své výtvarné vidění světa.